oblastní galerie Vysočiny v Jihlavě, která byla založena v roce 1946, se svou výstavní a sbírkotvornou činností zaměřuje především na umění od 19. století do současnosti. Nyní ve svých sbírkách spravuje více jak 6 000 uměleckých děl. Galerie sídlí ve dvou cenných renesančních měšťanských domech v historickém centru Jihlavy. Výstavy v galerijní budově na Komenského ulici představují především moderní a současné umění. Galerie pořádá též řadu doprovodných akcí. Komentované prohlídky, přednášky, výtvarné a zážitkové dílny, diskuze, besedy s umělci, hudební a divadelní představení či autorská čtení. Sídlí tu také galerie Alternativa a stálá sbírka haptického sochařství. V budoucnu by tu měla vzniknout i galerie zvukového umění. Oblastní galerie Vysočiny usiluje o to být živou multifunkční institucí, aktivní součástí aktuálního kulturního dění, zázemím pro jeho podporu, rozvoj a reflexi. Místem, kam se každý bude rád vracet s vědomím, že tu vždy nalezne něco, co mu za to bude stát.